Čau lidi, vítám vás našeho dalšího videa na kanálu vkutil.cz. Tentokrát jsme si pro vás připravili takový více povídací video. Je to video o tom, jak vlastně ten den zlepšit, zvýšit naši efektivitu práce, snížit trošku tu prokrastinaci, udělat si ten den lepší. A řekli vám pár takových bodů nebo kroků k tomu, aby ten den pro vás byl efektivnější. Určitě si řekneme nějaký rady a tipy, jak začít to ráno pozitivně i ten večer, jak ten celý den zakončit. Spousty těch věcí, co vám teď dneska poradím nebo řeknu, aplikují například různí slavní lidé, mezi něž patří jak managementové špičky, tak i herci a zpěváci. Takže ty všichni aplikují tyhle ty různé věci, aby jejich den byl úspěšnější, neprokrastinovali tolik a celkově se na to zaměřila ten jejich problém ohledně prokrastinace a zefektivním tohoto dnu. Takže teď jsme měli doma takový těžký období, který jakoby nás každýho z nás v rodině určitým způsobem zasáhlo. Já jsem to teda většinou spíš jako stresově zvládala, protože jsem strašný nervák, což konec konců všichni kamarádi v okolí vědějí. Takže jsem se rozhodla s tím něco začít dělat, protože jsem si říkala, že když v podstatě já se rozčilu, tak veškerý ten můj vztek odevzdávám v podstatě těm lidem, na kterých se rozčilu a jim to ještě do finále dělá radost, že vy se rozčilujete. Tak jsem se rozhodla nějak udělat metody, abych se uklidnila, abych prostě byla víc v pohodě a mohla jsem se víc efektivně soustředit na svou práci. A právě tady ty různé věci se dá dohromady a vždycky to končí tak, že to prostě se podepíše na vás. Mě potom následně z toho začaly bolet klouby a nohy, prostě jak ten stres začal dopadat ten organismus. Tak jsem se rozhodla překopat trošku pár svých ranních rituálů podle doporučení těch různých lidí. Určitě jste četli, neříkám, že jste nečetli, ale určitě jste četli spousty těch článků, které jsou motivační a jak vám doporučují, co máte dělat. Taky jsem jich přečetla spousty, ale jenom pár věcí jsem aplikovala, jakože mi fakt vyhovovaly. Takže jsem se rozhodla tady sepsat. Mám tady takový notýsek a mám tam sepsaný ráno, co každý ránko musím udělat a každý večer, co musím udělat. Prozatím to teda je ve zkušební verzi, takový beta verzi, kdy ráno teda to aplikuju teď poslední týden, píšu si teda, jaký na sobě změny pozoruju a za 3 měsíce si znova natočíme videjko, jak po 3 měsících to jako zhodnotím pro vás. A ty body se skládají teda z toho, že ráno vstanu, když ráno vstanu, tak mám už předem otevřený okno, takže tam už je mírně dopadá na mě už jakoby to venkovní, jak mě, momentálně měsíční spíš záření, pokud není zataženo. Potom si mám připravenou hnedka u stolku nočního, tak tam mám připravenou skleničku vlažné vody. Tu proto, abych hnedka nastartovala celý metabolismus, vyčistila jsem tělo od toxinů a různě takhle, protože ráno, jak když vstanete, tak tělo je trošku dehydrované, z toho jste celou noc nepili, tak tím hnedka doplníte tekutiny a tím pádem to tělo nastartujete perfektně. Takže určitě tu vlahovou vodu, tu skleničku, záleží na vás, jestli si do ní dáte citron nebo ne. Já si do toho citron nedám, ale vy určitě můžete taky, pokud by vám vlahá voda jako nějak nepřišla chutí a máte to radši s citronem. Potom si nechám teda odstlanou postel, kterou nechám následně jakoby vyčichnout. Otevřu si jakoby okno, aby mi tam přišel čerstvý vzduch, protože přesně ten pokoj je po noci docela dost vydechaný, z toho ten kyslík, proto se nám i hůř jakoby vstává, protože tam je vyšší koncentrace CO2 a tím pádem pročistím ten vzduch, který jsem tam nažene kyslík a mezi tím se mi i jakoby vychladne postel, abychom tam bych zamezila množím těch různých roztočů a těch malinkých aktivistů. Ten moment teda jdu na nějaký rutinní činnosti. Většinou to je, že třeba já ráno jdu něco uklízet nebo ještě něco porovnávám, takže si něco porovnám. V ten moment tak mi vychladne právě postel po těch nějakých 10 minutách toho větrání. Tak ta postel by se taky tak nějak měla od to, tak si ji ustelu a to je právě jeden ze základních znaků úspěšných lidí, že oni právě říkají, že si stalo postele, takže to můžu doporučit. Já si vždycky každý ráno ustelu a fakt, když přijdete prostě z práce nebo ze školy a vyjdete do pokoje a tam vidíte tu ustelanou postel, anebo když vám náhodou přijde návštěva, tak oni to hnedka i jinak vidějí, že prostě se podívají a nejenom wow, prostě jim je jedno, že máte na zemi borda, ale prostě vidí tu postel a jako, že tam máte uklízíno. No to docela tak dobře funguje. Ten moment teda, když už si ustelu tu postel, tak si mám uklízíno, tak si skočím teda udělat jogu. Většinou tu jogu teda teď jsem ji začala cvičit, dřív jsem ji cvičila jakože tak nějak, teď ji cvičím spíš jakoby už fakt cíleně, každý ráno dělám pozdrav slunci. Na nějakých přibližně dá se dokonce i na YouTube se na spousty videí, protože většinou ten proces té jogy je delší a já fakt potřebuji nějaký ranní rituál, který jakoby ta joga je rychlejší, když se na internetu je fakt sehnat videa, které trvají tak 10 minut.
15 přibližně, takže já doopravdy cvičím tu jogu 10 minut. Potom se odeberu do koupelny, tam se teda jakoby opláchnu, že už jsem jako, jakoby rozpumpovaná a tak jakoby celkově jakoby naspídovaná trošku. Potom se teda znova ještě teda sednu, trošku se zamedituju, to taky doporučují ty různý úspěšné osobnosti, protože si tím pročistíte hlavu a doopravdy vypnete mozek. V ten moment, jak vlastně se soustředíte, teda někdo doopravdy vypne, že dopresně se soustředí, já jsem se soustředila na dechání, protože jinak bych úplně nevypla, takže se soustředím na ten samotný nádech a výdech a fakt to pomáhá. Takže mi to takhle docela dobře nastartuje den. No a pak všeobecně dojdu si teda do koupelny. Do koupelny, tu ranní hygienu znáte, opláchnete si obličej, čistíte zuby a jdete si dát snídaní. To je asi tak tomu ránu všechno, co tak stíhám dělat, jo, a ještě takovej, co jsem teď trošku zapomněla. Ráno si napíšu vždycky 3 věci, za které jsem ráda. Určitě si je napište, fakt vám to pozbudí den, budete se u toho tvářit mnohem líp, protože budete vědět, za co jste vděční a na co se máte další den těšit. A určitě si třeba i ten další den zhodnotit. Já se vždycky napíšu 3 body, co se ten minulý den staly a i na ten den, za co mám být ráda. A dokonce fakt si uvědomíte spoustu věcí, který byste měli být rádi. Proto tuhle jsem si psala poznámku s vodou, že mám být hrozně ráda za vodu, protože mě došlo, že teď je prostě tady u nás problém s vodou, jakoby celkově v České republice. A vzhledem k tomu, že já mám doma hospodářský zvířata, tak prostě jsem fakt ráda, že teď začal konečně trochu pršet, protože když nebude voda, nebude tráva a nebude na zimu seno a tím pádem zemědělci jako všeobecně musí, když nebudu dovážet seno a nebude v jejich lokaci, musí zbytečně vybíjet zvířata. Protože by je zbytečně, jakoby, víte co, neuživějí je. Takže já právě budu ráda, když prostě hodně naprší a to si myslím, že jsou takový body, za které bychom měli být rádi. Takže teď jsem jakoby vstali a máme tady ten celý rituál za sebou. Snídaň bych asi úplně jakoby nediskutovala, protože to záleží na vás, jakou práci děláte. Já si myslím, že on teda, nevím, jak to třeba budu hodnotit jiný lidi, ale mám práci trochu víc fyzicky náročnou, takže já si dám bohatší snídaní, protože pak bytečně zase v poledne už jsem docela dost utahaná. Takže si dám bohatší snídaní a třeba svačinu a večeři mám trochu chudší. Takže jakoby to různě kompenzuju. No, spíš jako chučí ne, ale nemám tak jako, víte co, tak bohatou energeticky. No, přesně, jak říká segra. Tak jo, to by bylo asi k tomu ránu. Určitě, když vás během dne přepadne prostě šlofík tak, a máte tu možnost, tak si běžte prostě lehnout. Určitě nenechávejte to nějak tak, že prostě budete do morku kostí pracovat a pak přijete jenom totálně vyšťavený. Když vás prostě v jednu hodinu v poledne po obědě přepadne šlofík a máte tu možnost, že vám to třeba ty velké firmy umožňují, anebo vy sami třeba jste živnostník, schrupněte si. Doopravdy to je doporučovaný, že prostě to tělo to chce a fakt stačí 20 minut, když teda nechcete, aby ten šlofík přesáhl 20 minut, protože když ho přesáhne, tak v ten moment už se dostáváte do hlubšího spánku a hůř se z ní dostáváte, takže je dobrý si před tím šlofíkem dát kafe. Tak to vás jakoby udrží k tomu, abyste fakt měli přibližně těch 20 minut toho šlofíku a nastartuje to vaše další kreativní myšlení a další celkově ten proces. Teď, když už se dostáváme k večeru, tak opět teda, tam jsem se taky zavedla pár cvičení, před spaním si opět zacvičím jogu, zhodnotím opět v hlavě celý den, připravím se na další den, abych ráno zbytečně nebyla ve stresu, protože když třeba si přispíte o 5 minut, tak prostě začnete, kolikrát lidi, když jim ujede autobus, tak zbytečně jsou ve stresu, tak na to můžete zamezit, už to máte připravený, jenom to na sebe naházíte. Tak a když vezete do šatníku, tak ještě půl hodiny přebíráte, jako co si mám vzít na sebe. Takže tohle to určitě, připravit si věci. Potom jsem tam teda ještě zahrnula takový to utlumené osvětlení, když prostě je večír a jdu už spát, tak už se nekoukám na Facebook, Instagram a dalších 30 aplikací, které nás momentálně obklopují. Tak na ty se úplně nesoustředím, snažím se jim vyhejbat, takže já před spaním odložím doopravdy mobil 30 km od sebe. Vezmu si knížku a ne žádnou akční, jo. Určitě si nečtěte nic akčního, jako třeba Star Wars, to si myslím, že neusnete. Ale spíš bych vám doporučila nějaký takový klidný čtení, který vás doslova unudí a vy v podstatě hnedka potom budete chtít spát. Takže jako nějaký nudnější čtení a po otevření to okno, aby tam dopadlo to přirozené světlo. Tak ještě, co jsem zapomněla říct, tak teda vstávám každé ráno o 4:30, což je pro nás úplně efektivní, super čas, protože podle vědců to je efektivní čas, každopádně to určitě na sobě všichni pozorujete, že když vstanete ráno, tak ráno jste nejvíc produktivní a postupem celého toho dne na sobě pozorujete, jste unavenější, čím méně se vám chce dělat.
Takže logicky, když stanete ve 12 hodin v poledne, tak se vám už to zbylý den moc nic dělat chtít nebude. Takže určitě to vám doporučuji, i když jako chápu vás, že když půjdete ve 2 hodiny v noci z flámu a budete stát o 4:30 ráno, to úplně super není. Ale určitě si nějak ten čas nastavit, pro tělo je hrozně důležitý biorytmus, takže když budete se na ty časy zvykat, nastavit si postupně ty časy si upravovat, nedělat to všechno unáhleně, protože pokud na to nejste připraveni, tak fakt všechno dělejte po malých krůčkách. To konec konců i doporučuju fakt dobře zase ty uznávaný lidi říkají, když chcete uběhnout maraton, tak první den uběhněte metr. A postupně druhý den uběhněte další metr a doopravdy takhle to nabalujte. A určitě prostě nepouštíte se do toho po hlavě, pokud máte úplně jinak nastavený ten biorytmus, tak fakt začínejte pomalu, protože přece jenom pro to tělo to bude šok, když jste chodili spát ve 12 v noci a teď začnete vstávat v 5 hodin ráno, to je prostě šok jak blázen. To tělo se pořádně nevyspí a kvalitní spánek je celkově důležitý pro váš lepší funkci toho dne. Když se blbě vyspíte, to sami i na sobě určitě pozorujete, že nejste další den efektivní tolik, jak byste si představovali. Takže určitě kvalitní spánek. A než se budete samotně vyspat, když jako zalezete do té postele, tak určitě vypněte v ložnici veškerý, nebo v pokoji, veškerý elektrospotřebiče, takový ty věci, co vydávají různý zvuky, takový ty elektromagnetické vlny, vám to říkám dobře, tak je vypněte, aby vám to tam zbytečně nerušilo. Je to opravdu prokázané, že to ruší kvalitu toho spánku, takže zbytečně vám tam neběží věci navíc. A pokud to někomu pomůže, tak mobil, jestli máte tady nastavený budík, tak to i střídejte, protože jsem si i všimla na sobě, že když jsem používala stejný tón, tak to tělo si pak na to zvyklo a já už jsem v podstatě byla schopná spát i při tom budíku. Dopravdy klidně můžete měnit i ten tón toho budíku, abyste líp ráno stali a někdo, jak říká i spousta lidí, to doporučuji teď všude, v rádii, v televizi, nevím kde, si dávat budík, jakoby mobil dál od té postele. Což mi se úplně neosvědčilo, protože vzhledem k tomu, že máme v baráku ráno chladno, tak jako já jsem schopná být z postele. Takže moje prvních 5 minut je tím, že sedím v posteli, nadechnu se, rozpumpovám jakoby to tělo, připravuju ho na to, že vůbec budu vstávat. Takže tohle to můžete klidně zkusit taky, pokud se vám nechce nejdřív být z postele. To mi taky nedoporučuju, určitě se v posteli nepřevalujte 20-30 minut a pak si rozumíte vstávat. Spíš fakt jako rychle vyskočit z té postele, prostě připravit se na toto tělo. Jo, teď budu vstávat, proto tělo to je důležité, aby to vědělo. A pokud ani budík vám nepomůže, tak mi se i taky docela osvědčilo to, že jsem si našla nový seriál, jakoby, nevíte co, na internetu. Jsem si našla nový seriál a ten mě motivuje k tomu, abych hnedka v ten moment ráno vstala, protože vím, že každý ráno, když prostě ráno to poručnu udělat, si můžu pustit za odměnu ten seriál. Takže já fakt lezu z postele a ještě úplně předtím, jak tady ty všechny věci udělám a jdu uklízet, tak si právě zapnu ten seriál na tom notebooku, protože to je fakt otázka vteřin, že otevřete, zmáčkete, když se vám to načte, tak tam zadáte heslo a prostě vám to za chvilku běží, takže máte i takovou skvělou ranní zvukovou kulisu a nikdo třeba se do jiný žádný, já mám ráda komedie, takže já se ráno ještě rozesměju. A to je určitě taky důležitý. Ráno se snažte myslet co nejvíc pozitivně, aby ten celý den byl pozitivní. Takže se určitě obklopujte super lidma, kteří vás mají rádi, vy je máte rádi a nepokoušejte se vyhledávat takový ty různý zajímavý typy, který, i když jsou zajímavý, tak vám nemusí úplně do toho života přinést takový to štěstí, který hledáte. Takže lidi, dnešní video je u konce. Doufám, že se vám naše videjko líbilo. Máme pro vás v plánu připravit další videa ohledně toho, jak působit na lidi, jak celkově se připravit třeba na pohovor, jak tam na ty lidi zapůsobit, takže určitě pište, pokud byste nějaký takovýhle videjko chtěli. Za 3 měsíce zhodnotíme tady tu moji výzvu, kterou jsem si pro sebe připravila a celkově si můžete klidně zkusit i vy. To záleží na vás, takže nám klidně pište, jestli to s náma zkusíte. Budeme rádi za jakýkoliv like, sdílení, koment a případný odběr. Nezapomeňte se zapnout zvoneček, pokud jste se ještě nezapli. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku www.mojneosobniblog.webnode.cz, odkaz najdete dole v popisku videa. Pro dnešní video se s vámi loučím já, ségra za kamerou a náš nejlepší kámoš Karel. Máme vás tady v hrudní kosti.